Děkujem. Jemu to prominem, ale... My jsme kapela, kapela Mania, Kyrka nedal platu, protože to je idiot. Ty nebudeš, já si vlastně teď dal věcí. Nevadí, první písnička se jmenuje řekla jen, hej, díky moc a užijte si zbytek večera s námi a ti chutnej ty čipsy, který máš v ruce. Vám jsou motorkáři nuly, děkuji moc, to je úžasný tady v Benešově.